Osadníku, Baru Čekrelý Zlín. Tak pojďme, pojďme na obrovský aplaus a k tomu si dáme nějaké bubliny. Dámy a pánové, tohle to jsou tři nejlepší posádky letošní Barubělý! Samozřejmě tyhle krásné oslavy k motorsportu patří, známe to i z Formule 1, známe to z Baru na již dlouhé desítky let a jsme moc rádi, že můžeme slavit i letos. Ladies and gentlemen, it's now